Jiří? Nebo ne? No, tak do těch pasů, to je stejné suché, jo, ale je jedno, dobrý. Mám to otočit, jo? Tady za mnou pojď, dopředu. Jednu pátku povol, ano. Ne, musíš dopředu jet. A dopředu, Jiří, dopředu. Dopředu musíš tlačit. Jiří, dopředu páku. Jo, dobré. Dozadu obě dvě páky dej. Dozadu obě dvě. Obě dvě páky dozadu, Jiří. Tak. A netoč. Ne. Tak. Přidej teď. No. Jeď, jeď, jeď. Dobré, stůj. Podívej se, kolik je teplota. 60, tak to je dobré ještě. Teď on vylez ven.